Ahoj, jsem Noky a vítám se dalšího Robloxu, tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme po extrémně dlouhé době Sharkbite 2 nebo 1 jsi tam hodil? Tohle je 2. Dali jsme tam 2, Vendo, invite ještě, prosím. Jo, počkej, vidíš, já na to vůbec zapomínám, že vlastně tady se musí invitovat, no, tady to máš? Dobrý, jsem tam. Řekli jsme si, že je tam vánoční update a pro fakt jo, extrémní době. Ne, klidně bych řekla, že už jsme to nehráli přes půl roku rozhodně, ne ale rok. Dneska tady máme teda 2, Veda bude řídit, výjimečně mu nechám kormidlo. Nechám ti kormidlo jednoduše, nemám co k tomu dodat. Dobře, tak můžeš sestřelovat, jestli chceš dárečky zase, jo? Klasika. Dobrá, já upřímně nevím, co mám. Jo, já mám něco jako akáčko, jo, si vzpomínám. Hele, tamhle bude zelený. Oh, zelený jsem schodila, Vendo, tam vypluje zelený, vpravo. Minutku, já nevidím, vpravo, jo. Člověk tam něco sestřelí a on to nevidí. Nekoukal jsem, sorry. A my to můžeme sezbírat jenom tím, že přesto přejedeme, no, tak to je lepší. Tak to je nový, počkej. Ale tamhle ten červený. Jo, teďko si jich sestřelila hodně, tak můžeme rovnou jet dál, že jo? Je možný, že to se to sestřelil někdo jiný, ale to nevadí. To seberem, tak ne, no. No, ne, neseberem, Vendo. A... Je až moc rychlej. Jilej, to vůbec nevadí. Jilej! No tady dárek nad náma, ne? Ale vždyť on tam byl, tak to je zbytečný. Dobře, před náma a zlatej, tamhle v dálce, tak šup, sestřel to a můžem to sebrat. No nebočkej, přebijím, jo, aha, těch mohla taky přebít, jo, to mě vůbec nenapadlo, ale dobrý. Sestřel to. Ale vždyť já tam střílím, kámo, já tam střílím a prostě nic. Jo, oni prostě jsou ještě teprve nad tou pláží, až teď šup. Počkej, Ježíši, tam nevidím, nepočkej, chvilku. Už a už, bože můj. Hrozný, to no tak chaotické. Pokud nevíte, co to je Sharkbite, nebyl to, vážně, Vendo, vážně. Pokud nevíte, co to je Sharkbite 2, alias i 1, ono to je asi jedno. Jeden hráč je Shark, který se tady je pod náma prostě ve vodě, už tady někoho sežral, vidíte tady tohle, to prostě tam byla kachnička typuju, a tu už snědl. A prostě má za úkol zničit všechny plavidla na moři. Na jezeře, ano. Nebo co to je. Přesně a tak. Samozřejmě jako podvodní svět je strašně hezký. Teďka tady máme teda vánoční update, kdy vlastně sbíráme tyhle ty dárky. A upřímně nevím, co... Jo, Benda jenom sbírá dárky, protože to je jeho plavidlo, já prostě nic nezbírám, to nevadí. Jinak dárek je přímo hned vedle tebe zlatý zase, jo, takže tak ho můžeš... Nikdo nám ho... OK, beru do ruky, kalacha a střílej. Já jsem se zasekla, mě se zasekla noha. Dobře. To je v háji. To je Maki v háji. Se zasekla noha, to není moc dobrý. Tak, co dál, můžu na ostrov? Vyproštila jsem se, Nemůžu. Nemůžeš. Co teď? To nevadí. Maki, pozor, je tady někde. Ne? Slyšel nevím. Jsem zvuk takovej. Já taky, ale dávám si zvuk ještě víc na hlas, protože ono to je celkem jako dost podstatný, když máte to. No, tak naše plavidlo, jakž tak řekl, ještě je jako nahoře, že jo, co si budem. Shark se tady někde potuluje nahoře, má hápka, má ještě 90 sekund, aby nás v podstatě jakoby sejmul. A no, hold, my čekáme na smrt. Ano, my jsme tady trosečníci. Jako, ano, teďka je takový jako Titanic jsme. Jo, a čekáme jenom na tu smrt. Vendo, na co jako střílíš, sakra, na co? Já si na ty dárečky, ale má pro dárečky, čau. Jo, ty takovou dálku, že by se mi chtělo, nechtělo. No tak já nechci sejet, no ne, sejet, stát na místě, to je takový trapný. A jo, to se jako vůbec nedivím, no tak skáču taky tamhle pro dáreček, že jo. A žálka... to bude trvat, ale to ne. Jo, žálka je na druhé straně totiž, víš. Okej, chápu. Aspoň taky získám jeden dáreček, ha. Pozor, žalok se přibližuje. Žalok jo, se vidím. Přibližuje. Je tady. Mám jeden dárek. Já jsem ho teďko párkrát trefil, takže já aspoň taky. Něco. On sbírá taky dárky. No to je zmetek. Jinak všimnul jsem si toho, že tvoje zbraň se levluje nově. To je docela to zajímavý. To nevím. Jo? Mám nějakou promotion, nevím co to je. Ale docela se mi to líbí, to je novinka trošku... v podstatě. Teďka bojím, žralok prostě odešel. Jo, a ještě jo, mi nahoře vyskočil, jestli jako stále tady jsem a hraju. No protože jsi stála na místě, podle mě, no. Ne, celou dobu skáču. Aha, tak to je divný, ne? Trošku. Nevadí. Jdu si pro druhý da...
Já jsem ten dárek nestihla. No, protože jsi stála na místě a skákala. Vidíš, kdo je ten první? No. Ale to mě nezajímá. Chápeš, že už jsem byla asi 2 metry od toho dárku? No, no. Pěknej hnus. A to lobičko je moc hezký, mě se vždycky strašně líbilo. O, tady dokonce teda, co vlastně si můžete pořídit za ty dárky. Ok, to je celkem dobrý, jak takhle hezky vidíte, že prostě jako, co si fakt můžete koupit. To je cool. Asi jako šark nebudem, že jo, máme fakt jako malý procento, ale tak dobrý, nevadím. Nikdy nevíš. Ten týpek, ten má největší procento. Jo, ne, 10%, no. 10% ale... divný kluk. Dobře, my jsme tam furt spolu, což je fajn, a já tentokrát mám teda jediný saně, máme saně z roku 2023. Teďka chci řídit já, Lendo. Dobře, tak mám jako nějak vyskočit, nebo jo. Počkej, tak, můžeš jezdit. No teď nemůžu jezdit. Můžeš. Můžu, ale to je zbytečný. Takže prosím tě. Jedeme! Ježišmarja, já se to musím oddálit teda, no. To je teda pěkně složitý teda míření, no. Tamhle je jeden dárek. Tady počkej, doprava, do za tebou. Kam jedeš? Doprava. No, Maki, doprava za tebou. No, zelený dáreček, víš? O to jde. Byl vedle nás taky. Zelenej. O, počkej, Santa tady někde je. Jo, catch a rare gift. Tamhle, jo, koukej na to, nahoře. Nahoře. Počkej, jo, vidím. Běž za ním, on Ježíš, to bude házet. Ježíš, duboha můj. Chytej. To je hrozný. Už vím, proč jsem nechtěla jezdit. Jste no. Pod tlakem, ve stresu. Doslova. Já fakt doufám, že získáme nějaký ten special dárek. Já upřímně bych řekla, jako, že ne, ale... Dobře, je strašně jako daleko oproti nám, ale nikdy nevíš, no. Tej, vlevo! Ne, to je kartička, sorry. Ne, to je loď, ježišmera, co děláš? Já jsem si myslel, že to je to sejsterka. Dárek. Nějakej dárek jsem si myslel, že to je, tak sorry. Jo, tamhle něco koukám, jsem se střelil. Jo, no ale jeden furt zatím minutí, jak je hrozně vtipný, že ten... Ha! No, tak to nezískáme asi, no. To získá někdo jiný. Je hrozně vtipný. I když, no on už to sebral, jo, je vtipný, že tak. Ten jeho saně táhne žralok. Jo, to je náhodou roztomilý. Endo, střílej. Jo, já jsem sestřelil tady nějaký ty dárky, jo, dárečky. Jo, sestřelil se to jemu, vole. Jdem od tohle, ten je fakt divný. Jdeme sem, tady je hodně dárečků a nikdo tam není. Dobře, sice, víš, že vlastně jeden. To, co my seberem, tak je moje, ale dobrý. Jo, a jo, já nic nezískávám. No, tam ten hráč mě začíná srát. Tak běž doleva, tak zelený dáreček, hezky. Tak to střílej, až když jsme u toho. Ale to já zase nemůžu koukat nahoru, protože tam mám zase ty věci. No, to je trapárna, já fakt nic nezískávám. No to není vtipný. Ale aspoň něco, tamhle máme zlatej. Dobře, tak já ti se střílím zlatej, až budem teda samozřejmě u toho, aby mě měl někdo věci. To. Máš to tam? Máme tady někdy žraloka. No. On to sebral vážně, to si děláš prdel, to ne? Nechci být prostý člověk. Ale někde jsem tady slyšela žraloka. Jo, tady bude. Tady je. No, tak budeš kolem něj kroužit. Už jdu. O, já se trefil. Fakt? Já ho teďka nevidím, já bych taky ráda střílela. No, taky nevidím. Aha, zase jsem se... On je pod ním přímo. Nevím, jak to tam dělá, ale je přímo pod ním. Musím reloadnout, já jsem tam jako střílím taky a úplně se mi to celý otřásá. Je taky. Ale jako netrefuju se, jo. Hele, říkám si... A, trefila jsem se. Jo. Tak ne, že nás sežere, jo. Jako snažím se, ale teďko nestřílím teda vůbec, tak já nevím. Jo, jde za náma, Vendo. Ha, teď jsem se trefil. Teď je víc vidět. Ty krásu, teď střílím jak dělá sponěm teda. Střílej! No, teď už za náma nejde. Dobrý. Jak dobrý? To je špatný. Ale ježiši Maria, tak já jsem chtěla aspoň chvíli přežít. Snažím jak se, jdu tam zpátky. Dáreček. Kde? Vedle. Ach jo, příště fakt žijím já. Přijím pojem, co to jde, střílem. Nevím jak, podle mě počkat, moc se spíš odpojil. Ale měl strašně, no mě to přišlo, že měl strašně moc jako ještě HP. Divný. Nějaký trapák. Dobře, tak příště teda Vende řídí on. Já teda se budu jenom plavit, že jo? Budem si to vyměňovat. Ale můžu získat teda první jakoby dár, první vánoční věc, což jsem ráda, že jsem aspoň získala jednu. Většinou to bývá, že nezískám nic, protože většinou všechno sbírá Václav. No, ale dost by se mi líbila ta lodička, co je na trojce. To je ten perníček. Ale perníček, to je celkem hezký.
Aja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 j
budu jezdit sama. Si pro tebe skočím, jo? Já můžu od tebe to lívnout, já u tebe zůstanu. Mě zajímá, co budu dělat. Teda nevím, teda. To taky nevím, co budu dělat, ale zajímá mě to, jakože, co, jako, jak se to jako stane. Jo, jsem tu sama. Takže máme Vendovi sáně. A jdeme tady střílet. To není fér, ty využíváš moje věci. Jo. No nic. Tak jo, Maki, jdu si tě zabít. Makinko. Ne. Jak ne? Jdeme kam? Tam, ježišmarja, ty dárečky jsou strašně daleko. Už jsem tady rozkousal perníčka. Lehce. Jeden počkej, hele, asi sbírám tobě dárečky. Počkej, 11. Ne, tak mě jenom se to... O, to si děláš prdě, tak to si mě nechytil ty. To si děláš srandu. Sežila jsem tě? Jo. No tak paráda, mise úspěšná. Mise úspěšná, to je dobře. To jsem fakt jako nečekal, že tě jako hned sežeru teda, jo. Já se vůbec nedivím. Ale je dobrý, že fakt můžu sbírat i ty dárky teda jako. Jo, já jsem si všimla. To je paráda. Plovil. Já jsem spíš šel teda po dárečku, no, než teda, že bych šel teda po tobě, ale tak nevadí, no. Jo, počkej, jsi tady? Nik jsem tě nesežral. Čau. Ale kousek jsem si jako kousek jsem zabila. Ale jak jsi mě chtěla to vochcat, že no jo, ty jsi mě sežral. No samozřejmě, že ano. Mě spapal. To je v pohodě, no, ty krásně, no, Maki. No nic, takže, já jdu teda po nějaký další. Takže koukáme tady na Vendu, jak žere. A teda je to takový divný pohled, když najednou jste v jeho puse, nejste v jeho puse, jste v jeho puse. Jako musí se nechat, že to je velice dobrý pohled, jakože fakt. Oh, tady někdo teďka si perníček. Snědl perníčka. Chudák. Mám ho, super. Tak, potřeboval bych, aby někdo mi sestřelil nějaký dárky, abych si když taky je mohl sebrat. To bylo velmi dobré, si myslím. Tady zrovna teda týpek odjíždí, no. To je zrovna ten otravný, který ho totálně nesnášíme, no. Ale střílí po tobě. Já ho nedojedu. On je strašně rychlej, co? No, docela mi to vytáčí musíš, teda, no. Musíš jako asi fakt jako nenápadně ze spoda hlubin na něj vyskočit. Sebral jsem někoho, ale on furt jede, co to je, hej. Už ne. Že by, chlapče, nazdar. Tady tvoje lodička už není a mám 15 dalších zubů. No to je ten otravnej kluk tohleto. Vypadá to, že jo, já jsem si myslel, že to byl ten předtím ještě. Ne, tenhle ten to byl. Okej. Cool. Mám ještě 116 teda sekund, no. A tak to teda... ještě dost, jinak čum, to je prostě to krásný pod vodou, je fakt úžasný. Ani nevím v této době, kolik to lidí hraje. No já bych řekl, že moc ne, no. Taky myslím, že vlastně, když vytvořili tu dvojku, tak většina lidí si myslelo asi, že to bude mít velký úspěch, ale nakonec asi neměl, ta jednička prostě měla větší úspěch, což je škoda, ale tak jako ale nevadí. Vypadá to jako fajn, zase jako po dlouhý době si to takhle zahrát, po dlouhý době myslím, určitě. Fajn. Je to velice příjemný. Jo, já teď jenom hledám teda toho posledního týpka a nemůžu ho teda nikde najít, on je tady někde. Hele, zmetku, pojď sem! Tady jako na ledu, jako jo, dobrý, nic takový. Dobře tam zaparkoval. Jako jo, teď jenom najít teda posledního týpka. Vůbec totálně, tamhle že by, možná. Na lodičce, tady, jak to říct, střílí po tobě nějakou divnou starou zbraní. Jsou tam dva na lodičce. OK, dobře, ještě mám teda minutu. Takže teoreticky, on je zase na ledu někde, co? Ne, teďka jsou u ostrova a zase jedou. Já už do nich jdu! Nazdár! Ještě úplně chudák tady kluk, vyto. Dobrý, jeden je mrtvej, druhý tam ještě je. Já koukám, kde on se nachází. On plave? Jo, tady, no, už ho vidím. No. Ham. Ano, přesně, papáme. Tak. Tak, a ještě někdo? Na... Jo. Úplně na kraji, dávej si bacha, je to ta žlutá loď, ta co prostě to, a má tam dvě miny. Cože miny? Má tam dvě miny. No dobře, tak to je zajímavý, když moc se tady někdo točí. Zepředu té lodě musíš pomalu, teďka vyjíždí, což je divný, podle mě jenom na sebe upozorňuje, jede k tobě. A jo, střílí dolů. Teďka zaparkovává zpátky, bacha, jsou tam ty dvě miny. To je zmetek, on jak to zkouš... Dobrý no. Já mám takový dojem, že mi spíš došel čas, než došel by ti toto. Čas, já si taky myslím, Já, oh, co jsem to je, ale že tam může dávat takhle mini, to je, mi přijde. Asi to je něco novýho.
Jo, no. Asi to je něco novýho, já bych řekla, že tady bude extrémně hodně nových věcí, vůbec nevím, ale já si myslím, že tady bychom to mohli krásně ukončit po další době, Vendo, věř tomu, zahrajeme si to ještě teďka někdy. Já doufám, že vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího pokračování, mějte se krásně a čus. Čus.